Vážení diváci, sledujete druhý díl výroční recenze zastávky Černý most. Pokud jste ještě neviděli první, doporučuji aktuální video zastavit a první díl si pustit. Odkaz naleznete dole v popisku tohoto videa. V opačném případě vám přeji příjemné sledování. Terminál metra, autobusů a individuální dopravy zvaný Černý most patří mezi největší dopravní uzly v Praze. Jeho nástupiště využije okolo 100 000 cestujících denně a přesto vypadá tak, jak vypadá. Ohromné množství odpadků, holubů, všudy přítomný hnus kapající ze stropu nebo špinavé nepoužitelné lavičky vyvolávají v každém návštěvníkovi Prahy pochyby, jestli je to skutečně to velké vyspělé velkoměsto, do kterého chtěl přijet. Pravidelní cestující už jsou na tuto situaci zvyklí a snaží se vždy terminálem prolézt co nejrychleji alespoň do autobusů, které už tak hrozně nevypadají. Což popravdě, tento úkol, zkrátit cestujícím zdejší pobyt na minimum, zvládá terminál Černý most velice dobře. Oproti běžným pražským stanicím je totiž Černý most vystaven na povrchu. Metro vyjíždí ze země už před vedlejší stanicí Rajská zahrada a poté sem pokračuje takzvaným tubusem, tedy nadzemním betonovým tunelem. Tubus je pochopitelně postaven co nejužší, pouze pro dvě koleje metra. A protože ústí přímo do stanice Černý most, i samotná stanice má dvě koleje uprostřed a nástupiště po stranách kolejí. Toto umístění nástupišť možná působí na první pohled trochu podivně, zvlášť, že je to jediná takto uspořádaná stanice na lince B. Ale v praxi byla tato vlastnost využita velice šikovně. Jelikož se jedná o trvale konečnou metra, která slouží převážně jako přestup na autobusy, jsou autobusová nástupiště umístěna přímo vedle nástupišť metra. Na severní straně terminálu tedy máme příjezd autobusu a odjezd metra, kdežto na jižní straně terminálu máme příjezd metra a odjezd autobusu. Díky tomu, že je stanice metra přízemní, z výstupní hrany autobusu do něj přestoupíme zcela bez schodu během asi 10 sekund. Nástupní hrany autobusu už byly umístěny pod zem, pravděpodobně kvůli obrovskému množství 15 nástupišť. Ale i přesto se doba přestupu, včetně jedněch krátkých schodů, vejde do 30 sekund. S takto rychlým přestupem mezi dvěma druhy hromadné dopravy může Černý most konkurovat skutečně všem dopravním uzlům v Praze. A této rychlosti využijete i v případě, že nechcete přestoupit na autobus. Například při cestě z metra do sídliště Černý most nemusíte používat žádné schody, jen během několika sekund opustíte stanici a poté pokračujete svým směrem bez zdržení. Totiž celý tento terminál byl umístěn do oblasti, kde je velká poptávka po dopravě už sama o sobě. Jsme na severovýchodním kraji sídliště, které čítá necelých 25 000 obyvatel, z nichž asi třetina bydlí v pěším dosahu stanice Černý most. Na konci sídliště je také umístěno jedno z nejstarších a největších pražských obchodních center. Obchodní dům Centrum Černý most, otevřený už v roce 1997 a následně přestavěný v roce 2013, čítá asi 170 obchodů, včetně hypermarketu Globus. Celý je přístupný jednak autem s možností parkování v garáži a na střeše, ale velice dobře i na kole a pěšky, právě z metra, okolo udržovaného parku s trampolínami a fontánou nebo kluzištěm. V některých obdobích dne dokonce jezdí mezi metrem a vstupem do centra Černý most vyhlídkový vláček Černáček. To pro případ, že vám těch 300 metrů připadá jako daleko. Nebo je to taky hezká atrakce pro děti. I když tato chvála platí jen při cestě ve směru do obchodního centra. Cestou zpět musíte pochopitelně překonat kolejiště metra, což můžete buď po lávce uprostřed terminálu, nebo po malém schodišti na východním konci terminálu. Stačí dojít na parkoviště nad metrem, na jeho konci vejít na schody a jste na nástupišti. No nebo možná ne. Ještě nutné se obrátit čelem vzad a pak teprve po 50 metrech dorazíte na metro. Ne, vážně, já vím, že tohle zrovna je drobnost, ale proč jsou ty schody orientované takto, když 90% lidí jde takto? To, co může být drobností v jinak poměrně šikovně projektovaném terminálu z hlediska pěších, může poměrně o dost víc vadit autobusům, které tudy projíždí. Jak už jsem zmiňoval, Černý most je nejvýchodnější dopravní uzel v Praze. Na jihu se nachází velké sídliště, ale na severovýchodní straně ho obléhá mnoho silnic. Hlavní velká Chlumecká ulice vede podél terminálu a končí na jedné straně v Hloubětíně a na druhé straně v Horních Počernicích.
Ovšem, ještě než vyjede do Horních Počernic, křižuje Chlumeckou ulici Pražský okruh, konkrétně část mezi Vysočanskou radiálou a Štěrboholskou spojkou, nebo ještě konkrétněji, část mezi dálnicí 10 na Liberec, dálnicí 11 na Hradec Králové a silnicí první třídy 12 do Českého Brodu. Díky tomu je terminál Černý most skutečně výhodný pro ukončení většiny autobusových linek z východního a severovýchodního Česka, natož pak z východního a severovýchodního Středočeského kraje a nejvýchodnějších částí Prahy. Naopak na západ vyjíždí z terminálu jen minimum linek pro obsluhu přilehlého sídliště a odlehlých městských částí. A tak když se podíváme na celý autobusový terminál z větší dálky. Nepřipadá vám, že zde něco nesedí? Všimli jste si, že vjezd i výjezd pro všechny autobusy je orientovaný na západ? Skutečně to tak je. Všechny autobusy, které se chtějí do terminálu dostat, musí nejprve sjet z Chlumecké ulice, podjet ji, otočit se o 180 stupňů a zase téměř na Chlumeckou najet, aby mohli poté odbočit k nástupišti metra. Podobně, když z terminálu odjíždí, se musí autobus otočit o 180 stupňů a pak teprve najet na Chlumeckou a pokračovat na východ. Samozřejmě před nájezdem se autobusy obou směrů setkávají. Dálkové linky, které na Černém mostě nekončí, mají proto zřízenou ještě jednu zastávku přímo na Chlumecké, ze které se lze dostat na metro celkem pohodlně přes Lávku. Tato zastávka se také jmenuje Černý most a staví na ní i linky, které v terminálu končí, tedy které musí následně z Chlumecké sjet, otočit se a zase na Chlumeckou najet. A budete se divit, ale tato cesta trvá podle jízdního řádu 2 minuty a v praxi často kvůli provozu a světelné křižovatce ještě déle. Tedy 2 minuty od doby, kdy už jste na Černém mostě, ale ještě nemůžete přestoupit na metro. Jistě si logicky spočítáte, že je v tomto případě rychlejší vystoupit už na vzdálenější zastávce na Chlumecké a dojít na metro po Lávce pěšky. Jen tím terminál ztrácí tu výhodu velice jednoduchého přestupu na metro. Navíc každý autobus, který jede z východu do terminálu, najede o 1 kilometr víc, než kdyby končil v místech té první zastávky. Když to přepočítáme na cenu, kterou bychom takto ušetřili, dostáváme se k částce řádově 50 000 korun denně, tedy 15 milionů ročně. Musím přiznat, že je velice obtížné určit, jak lépe by bývalo možné tento terminál umístit a nemáme sílu v rámci tohoto videa všechny aspekty probrat. Například, provoz metra v Praze je pravostranný. Dává tedy smysl, že po příjezdu tubusem je výstup z metra orientovaný vpravo a nástup pro autobusy je umístěn na jihu. Zároveň takto vytížený terminál vyžaduje obrovské odstavné plochy autobusů, které je také šikovné využít v místech odstavných kolejí metra, tedy tam, kde dnes jsou. Ale přesto mi je velice líto nastalé situace, kdy se většina autobusů zdržuje o minuty jízdy jen na vjezdu a výjezdu. Nelíbí se mi to. Vážení diváci, nastal čas, abych shrnul výroční 100. recenzi terminálu Černý most. Jednoho z největších dopravních uzlů v Praze se 100 000 cestujícími denně. Třetí nejpoužívanější stanici na metru B, a konečnou více než 1000 spojů městských, příměstských a dálkových autobusů. A přesto místo, které už téměř 20 let odpuzuje každého cestujícího svým vzhledem, čistotou nebo zdlouhavým příjezdem. Ačkoliv se mi v druhém díle recenze podařilo najít i povedené vlastnosti tohoto terminálu, na tragické chyby z minulého dílu se zapomenout nedá. A vězte, že to, co jsme vám v těchto dvou dílech ukázali, není zdaleka všechno, co tady můžete najít. Mým hodnocením tedy vyzývám nejodvážnější z vás, aby si toto místo dopodrobna prošli. A odpovědné osoby vyzývám, aby tento problém řešili, protože terminál Černý most ode mne získává hodnocení 3%. Pro ujištění 3 ze 100.
something.